Já jsem sice byl víc bytej, ale on útek. Pokud nepřestanu, takže jako se něco stane mně a mojí rodině. tam opravdu jste sám, jako tam prostě vám nikdo nepomůže vlastně. A doufali jsme, že když někdo bude střílet na nás, tak to znamená, že bude střílet i na ně. Pak jsme tam přijeli, spočítali, kolik bylo mrtvých civilistů, kolik bylo mrtvých vojáků, nebo pokud, když se to dalo rozlišit. A když jsme se tam vrátili, tak ta albánská vesnice nebyla. Tam prostě byla jenom plošina. A do dneška jsou vlastně nebezpečnější lidi, než vlastně kdy byl mrázek. Rozhovory Ondřeje Němce s bojovníky. Fightcast. Vítám vás u dalšího dílu Fightcastu Van. Dnes je mým hostem člověk, který výraz bojovník naplňuje v tom přeneseném slova smyslu. Neboli člověk, který bojuje buď s něčím nebo za něco, tedy mimo ring či klec ale přesto na něj toto slovo určitě platí. A mým hostem je, myslím si, že jeden z nejznámějších českých novinářů, Janek Kroupa. Dobrý den. Dobrý den. Moc si vážím toho, že jste si udělal čas, i přesto, že na začátku vás lehce v úzovkách polekal náš název, ptal jste se, jestli se nebude muset prát třeba s débolou nebo tak. No. Uh, to tak to jde ne ne Asi nevyhrál. Nicméně, <laughs> uh, vy jste mi pak říkal, uh, já říkám, že dá, uh, vy jste říkali, ale já si občas peru. No. Uh, tak kdy naposled? Asi dva nebo tři roky zpátky s nějakým stěhovákem jsem se poprl. V rámci nějaké kausy? Nevodilo. Ne, ne, to, bylo, to bylo v rámci, jak si šel po ulici a když jsem se vracel domů, tak uh, ten člověk tam něco stěhoval a byl takovej hubatý a chtěl se prát, no. tak jsem se pral. Aha, už měl té práce dost a chtěl se odventilovat. <laughs> Jak to dopadlo? No, je takhle, no, dopadlo to tak, že uh, a to jako, já jsem se pral víckrát v životě, já jsem hrál rugby a k tomu jako hmm. ta, ta fyzická konfrontace končí a já většinou v těch hrvačkách jako nevyhrávám. Uh, takže bych jako, tak já většinu dostanu víc přes hubu. Ale zároveň, jako, kdo, kdo, je vítěz? Jako ten, ten, kdo sice dostal víc, ale vydržel tam. A nebo ten, kdo, to bylo s tím stěhovákem. Já jsem sice byl víc bytej, ale on utek. <laughs> Takže já vlastně nevím, kdo vyhrál. Jako, já jsem to asi nebyl, ale, ale zánoci, jde, že jsem to úplně neprohrál. Jako. Znamená to, že se zalekl to, jak jste vypadal, nebo to ne? To nevím, ale já, ale já, pak mám takovou jako ne, nehezkou vlastnost, že já jsem jako zasekávací a, a trochu cholerický. Aha. Takže vlastně když se potom zaseknu, tak, je, jako, tak se mnou jako nehne nic vlastně. A já to platí i v té rvačce, to znamená, mně pak je vlastně všechno jedno. Uh, on by mě musel jako úplně jako dobít takže bych se nemohl hejbat, abych hmm. přestal. Takže já jsem nepřestával, nepřestával, nepřestával a myslím, že už, už to pak jako přestalo bavit mě být a, a tak jako odešel, jako utek a já jsem zase ještě vlastně bych asi pokračoval, no. Aha. Co jste za znamení mimochodem? Já nevím. Vy nevíte, co jste za no. znamení věc dvě roku? ne. Aha, dobře. A ten v Černu narozený. Jo, jo, tak asi rak, nebo něco takového, pokud se nepletu. Dobře, tak já jsem si říkal, že no, to není odvozené od toho. Ne, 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 uh, ne. To. Ale pral jste se někdy, nebo musel jste se v rámci své práce, v rámci nějaké kauzy? Musel. Uh, a zase jsem dostal přes zubu teda. <laughs> a to bylo, když jsme točili uh, reportáž, jako, úplně, jako bizarní kauza, kdy. Uh, možná si pamatujete kauzu kolem konkurzů a kolem soudců, který manipulovali konkurzama. Když mm. jsme domluvili nějakého konkurzního zprávce, my jsme tehdy řešili, kam ty peníze vlastně z těch konkurzů plyne. Zjistili jsme, že vlastně jsou spojený s lidmi kolem sekty svědků Jehovových nebo náboženský skupiny svědků Jehovových kdy dokonce vlastnili síť nevěstinců na Rozvadově, kterou měla firma, kde byly dva bílí koně. Ta firma se byla Kopretina zahradnické služby SRO. A dva zahradníci jako spravovali tuhle tu firmu, vůbec netušili, že vlastně vlastně síť, síť, nevěstinců. Všichni byly byli to, jako to, to je A ten člověk, který to, ten člověk, který to řídil, byl v takový haciendě v severních Čechách a já jsem tehdy čekal před tou haciendou, když se vracel domů, a on tam byl s nějakým boxérem, ochrankou a měli jsme kameru a ta ochranka skočila a sebrala nám tu kameru. A já jsme se tu kameru potřebovali, protože jsme tam měli vlastně veškerý záznamy, který vlastně v té reportáži jsme potřebovali, A tak já jsem se s ním pral o tu kameru a tu kameru jsem mu teda sebral zpátky, ale zároveň on mě samozřejmě mezi tím jako jako tlouk, ten, kameraman, ten kameraman uh, volal na policii a to byla opravdu jako scéna, kdy se dovolal, říká, teď nás tady jako napadli a policie říká, kde jste, chvilku to zvonilo. Přepojím, zase, zkrátka než jsme se dostali na, na místo, kde policista řekl, že teda, jestli má přijet, tak už bylo dávno po, po, po konfliktu, a my jsme byli dávno pryč. volali, to nebyla 158. Byla, byla. A to vás takhle přepojilo. No jasně, to bylo, jako hrálo, že jsme říkali, kde jsme, oni nás nikam přepojili. To bylo úplně jako absurdní, absurdní. A si, kameru... co za sdělku? <laughs> Pardon. <laughs> Kamera, kamer, kameru jsme uhájili, ale, ale pak mě teda bolo hlava. Hmm. To je, teď to zní vlastně trošku až komicky, takováhle historka, ale vy jste opravdu dělal jako novinář kauzy, kde asi vám možná chtěli někteří lidé ublížit nebo tak. Měl jste někdy ten pocit, že už jste jim moc na obtíž? Hele Česko je jako vlastně bezpečná země. Já jsem zaží, já jsem jako část profese dělal jako váleční reportáže, takže jsem jezdil po světě po válečných konfliktech. Já jsem byl pro 10, nebo dvanáct nebo nevím kolik. Mm -hmm. A e, tamto nebezpečí je tak jako přítomný, že ho víte a v zásadě většinu i vidíte. Jo? Že víte zhruba, kde prostě ty jsou zákopy, kde jsou cizí tanky, kde nejsou cizí tanky, někdy to víte víc, někdy to víte méně, ale v zásadě jste na to připravený. Když je člověk doma, tak vlastně jako je to potenciální riziko jako horší v tom, že ho vlastně nepředpokládáte. Tady ta země je vlastně bezpečná, my jsme takový jako Češi se tak jako spíš pomluví, než by se jako ubližovali. Ale jako zažil jsem situace, že mi chodili lidi z podsvětí vyřizovat vzkazy. Takže za mnou přišel člověk, kterýho jsem znal uh, přes sport, s tím, že mi přišel vyřídit v rámci jedné korup velké korupční kauzy, že pokud nepřestanu, týkalo se to armádních zakázek, pokud nepřestanu, takže jako se něco stane mně a mojí rodině. No, tak to, to jsem řešil. Já samozřejmě zase tím, jak jsem cholerik, tak jsem vybouch a, a vlastně jsem mu říkal, ať vyřídí těm co mi to vzkazují, že jestli se někdo ke mně přiblíží a nebo k mojí rodině, takže se začnou dít takové věci, že no a dali mi pokoj. Vy no. jste řekl, že, že jste se podle toho zařídil jako, co následovalo teda, jako jak jste se zařídil? Nebo... Zařídil jsem se tak, aby ty lidi, kteří stáli za tou objednávkou, mm -hmm. aby věděli, že já vím, že jsou to oni aha, a že nejsem aha. sám, kdo to ví. Jo. A že když se mi něco stane, tak to půjde jako automaticky za nima. Tahle situace se mi stala třeba ten, třikrát v životě. Když mluvíte o tom, že jste byl vlastně válečným reporterem, ono to se mi vybavuje, protože vy jste v nějakém dokumentu o Antonínu Kratochvílovi Uh, protože s ním já jsem dělal už pár rozhovorů, tak si pamatuju jednou, že jste jako říkal skoro až obývně, uh, že on byl ohromně jako, by, jako, by, jako, přizpůsobený to, tomu prostředí a tak uh, a říkal jste, o stát ani nebyl <laughs> tak jak to bylo? No, jestli jsem byl nebo nebyl, nevím, myslím, že spíš ne, protože tam nebylo moc čím. No, jasně, no. To, bylo, to, bylo, v Afganistánu, kde, uh, kde vlastně probíhal konflikt a ty jako moderní konflikty se často vyznačují tím, že vlastně ty jednotlivé armády uh, jsou ochotní akceptovat přítomnost novinářů. A tehdy to vlastně do to značí mě nezačínalo, mm. kdy... To, ne, to nebylo v Gáně, to bylo v Iráku vlastně. Já myslím, že... Uh, a tehdy americká armáda embedovala, to znamená vlastně přijala, přijala novináře, ale ten novinář předtím musel jako podepsat, co všechno jako nesmí vlastně mm -hmm. jako vidět. Respektive o čem nesmí vlastně referovat, kde přesně je, nesměli jako některý akce vůbec vlastně točit a bylo to do značný míry jako omezující. Jo. Já... Zabitý americký voják nesměl by vidět. Jestli se... Taky, tam, tam, těch pravidel byla vlastně opravdu velká, velká spousta. Některé ty pravidla jsou jako pochopitelné, ale některé byly vlastně jako omezující v tom, že vlastně neumožňovali úplně dobře jako říkat vlastně veškerou pravdu. A někdy u těch konfliktů prostě je, se dějou vošklivý věci a, a ten novinář by měl být schopný o tom hmm. referovat. Každopádně já jako chápu, proč tam kolegové jeli, ono to bylo jako, nebylo to bez rizika, ale bylo to tak, že člověk měl za sebou nějakou ochranu. E, problém váleční novináře, který není z, jako s žádnou z těch a má tak, je, že tam opravdu jste sám, jako tam prostě vám nikdo nepomůže vlastně. A my jsme tehdy se tam snažili vlastně do Iráku dostat, už to dostání se do Iráku, protože nás nepustili, takže jsme neměli žádný akreditace, tak bylo takový jako divoký, že jsme, tam byly asi čtyři, čtyři takový jako bezpečnostní hranice, takže dvě jsme projeli, třetí jsme objeli, popouště nám nějaký nomádi tam ukázali cestu, kdy se to dalo v oběd, Dunama, měli jsme dobrý auto, takže jsme to projeli. A ta poslední tak tu střežili důstojníci SAS, a to byly takový jako, jako chlapci, se který, opravdu jako nebyla úplně jako debata, takže oni řekli dál prostě nás, vás tam nepustíme, to jináku nepojedete tam. A já jsem se tam, tehdy s kolegou jsme si se sedli a řekli, prostě vy co děláte, tu zemi osobozujete nebo ji okupujete? Jestli ji osobozujete, my jsme svobodný pres, svobodný jako novináři, tak nás tam puste. On se zasmál a odešel, nepustil nepustili nás tam, kde jsem tam dva dny seděl a prostě jsem se řekl, že se nehnu, tak jsem se prostě nehnul a po dvou dnech tam přijeli, uh, přijeli, auta, které měly na sobě napsaný taky pres, Ale zjevně to nebyli novináři, ale byli to nějaký spravodajský důstojníci, který se pod krytím novinářů dostávali tam. Přivedla tam voje, vojenská kolona. A v momentě, kdy oni projížděli, tak já jsem se zařadil do té kolony. A ten voják se smál, protože jako viděl, že s náma opravdu nehne a když už tam byli ostatní, no, tak nás tam pustili taky, takže jsme projeli. Za hranicemi jsme pak odjeli, zamávali rozvědčíkům, ty byli rádi, že se nás bavili a, a, a pak jsme tam byli. A, a problém byl, že nebylo moc, kde vlastně jako zůstávat, takže my jsme se právě ubytovali jako s Tondou Kratochvílem vlastně před, a, před základnou Britů. Mm -hmm. A doufali jsme, že když někdo bude střílet na nás, tak to znamená, že bude střílet i na ně. A že tím pádem, když oni se budou bránit, tak vlastně budou bránit nás taky. Jo. Takže tak tam jsme tam tak jako bivakovali. Ráno jsme vždycky losovali, kdo pojede zjistit, kam se posunula fronta. Protože to byla klíčová informace. Mm -hmm. Protože ta fronta v Iráku vypadala tak, že byl tank pět kilometrů další, další tank. Ty tanky o sobě vzájemně věděli, ale my jsme nevěděli, kde jsou. A oni se samozřejmě pohybovali ale projet do jako centra, tehdy to byla Basra, tak projet do centra Basry byl vlastně, jak hmm. když se tam bojovalo, tak byl problém. Právě pan Kratochvil mi vyprávěl o tom, jak si tam našel takový vynálezy, jako že si třeba přes noc nechal zmrazit vodu do, do takového to, jako nádrže na, na, na ramena, eh, jak nejdřív se všichni zmáli, že se tahá s ledem a, a, pak vlastně viděli, jak je to dobrý, že se to pobalu rozstávalo, měl furt ledovou vodu. Jaký vy jste tam objevil při také, jak se teď říká, live hack? Ja, my jsme, my jsme jako byli v tomhle, jako, řekl bych, jako podstatně jednodušší, to nedá, protože ten to měl vymakaný, ale my jsme, my jsme, to měli tak, že jsem měl litr vody a ve, čtvr, ve čtvrt, ve litru jsem se oplách a ten zbytek jsem měl pití, takže já jsem spíš jenom tak, jako jsme šetřili uh, vodou, která samozřejmě byl, byla, byl, byl problém tam. Hmm. Bylo tam asi to nejhorší, co jste kdy viděl? Jak to, jak to poměřujete? Pro vás. Co je měřítko? Jak to vnímáte vy? Přece jenom a... válka je válka. Ne, tohle pro mě nebyla nejhorší část. Já vlastně ty, ty váleční konflikty, který já jsem viděl jako novinář, tak mm -hmm. pro mě vlastně nebyly tak hrozný. Já jsem jezdil ještě taky jako pozorovatel mm -hmm. a to jeden z konfliktů pro mě byl teda nepříjemný, a, a to bylo v bývalé Jugoslávii. Já jsem tam poprvé byl v Bosně v roce 94, na přelomu 94-95, ty poslední asi 4 měsíce, než ta válka skončila. Pak jsem jel do Kosova a tam, tam to pro mě bylo nepříjemné, protože jsem vlastně půl roku bydlel v místě, kde byli jako Albánci a Srbové vedle sebe a dělal jsem důstojníka pro lidský práva, to znamená, že jsem vlastně počítal Uh, jako kolik jsou civilních obětí, jako jak, jaký jsou vlastně civilní oběti, když se tam střílelo, tak jsme počítali, jako kolik uh, nastříleli do té vesnice, jestli tam v té vesnici bylo nějaký účeka nebo nebylo, jestli tam byli civilisti, nebyli, pak jsme tam přijeli, spočítali, kolik bylo mrtvých civilistů, kolik bylo mrtvých vojáků, nebo pokud by se to dalo rozlišit. Ale to, to, to všechno vlastně, ty, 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 jak se mrtví v souvislosti s válkou, nějak vlastně člověk, když tam je, vnímá jako součást té hrůzy, která se mm. kolem vás děje. Ale co teda pro mě byl problém, bylo, když ta mise vlastně byla strašně narychlo odvolaná. A tehdy v nás stáhli, my jsme byli takovým jako dlouhy, takovou dlouhou kolonou a proti nám přijížděly, přijížděla kolona paravojenských jednotek do těch vesnic, kde my jsme ty lidi mm. znali, jako půl roku jste se s nima jako stýkal. A odvezli nás k Ohridskému jezeru do Makedonie, což je jako vlastně překrásný místo. A teď nám tam jako raportovali, koho všechno zamordovali. Z těch lidí, kterými jsme tam vlastně nechali, protože ty pozorovatelské mise, a to vlastně platí i pro novinařinu ve válečných konfliktech, ten, kdo páchá zlo, u toho nechce být vidět. Hmm. Takže vaše přítomnost na místě, jako tom, to nezastaví to, to, tu hrůzu, ale e, má tu schopnost jako trochu jako omezit, omezit a, a trochu ji jako limitovat, protože ty lidi nechtějí být označený jako, jako, ty, kteří páchají hrůzy. Takže to pak jako to násilí se odehrává jako v menší, v menší míře. Ve chvíli, kdy jsme nás stáhli, tak, e, tak se to tam prostě rozilo jako ve strašné míře. Já jsem tam pak ještě byl jako když nás pak pustili, tak jsem se tam měl podívat a tam byla třeba vesnice, která měla asi 2000 obyvatel a přes druhou ulici byla druhá vesnice, něco menší, byla se Čabra, Čabra, a Zubče. Zubče byla srbská, Čabra byla albánská a když jsme se tam vrátil, tak ta albánská vesnice nebyla. Jako, ne, že tam byly ruiny, nebyla, tam prostě byla jenom plošina. Hmm. Na té plošině byly jako zbytky těch lidí a udělali to jejich sousedi, kteří byli jenom přes, přes cestu vlastně, celý život se znali. A tohle musím říct, že pro mě teda bylo strašný a zařekl jsem se, že na Balkán už nikdy nepojedou, už jsem tam ty nebyl, hmm. jsem 20 let tam Fightcast. byl. Fightcast. Jo, z z těch momentů, který jsme teď řešili, moment, kdy jste měl největší strach, nebo to bylo někdy jindy? To je upřímně řečeno, když jsem jako díval jsem se na vaše kauze a to, co jste kdy řešil, tak musíte mít jednoznačně pro strach uděláno. Tak je dob, jestli vlastně někdy vůbec strach máte, nebo už vlastně... no, mám samozřejmě strach. Strach mám pořád, ale eh, nemám ho zas tak velký. Jako, mám strach, který mě jako trochu, já, já se jako víc bojím jako o lidi kolem mě, než bych se vlastně bál o sebe, že mám pocit, že se o sebe nějak jako dokážu postarat. Což je samozřejmě jako iluzorní, protože když se někdo rozhodne vám blížit, tak vám blíží. A je jedno, jestli cvičíte nebo necvičíte, jestli jste velký nebo jestli jste malej. Jako dneska dne, dneska prostě jako malej člověk s pistolí střelí velkého člověka bez pistole. Uh, takže jako ta velikost a, a, a natrénovanost s tím moc nesouvisí. Takže já se spíš se bojím o lidi kolem sebe, než, než bych se asi bál o sebe. Když se tak vememe, vy jste začal... Uh, Když se začal věnovat uh, té investigativní žurnalistice úplně? Protože je nástup do novy byl 96? No, 95, 96 nějak, tak vlastně ze začátku. Uh, a já jsem začal v občanském judu a to vlastně jako byla malá investigativa, jo? Takže tam byl jako malý problém, ale ty postupy byly vlastně Tam, stejný. tam jsem byl, nevím, rok, dva, přesně už nepamatuju a pak jsem nastoupil do, na vlastních očí, protože mě jako bavily větší věci a pak jsem jako pracoval dlouho na vlastních očích a pak jsem pracoval jinde. To bylo dva, tři roky možná poté, co vlastně zemřel novinář, e Myslím, že se jmenoval Dvořák. Teď nevím, vždycky si to pletu, protože ve filmu pak dostal, buď to byl smeta, tam byl ve filmu Smetana a, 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 myslím, že Dvořák. Byl to, řešilo se, že nejspíš ho nechal jaksi brázek možná zlikvidovat, ale jsou kolem toho různé spekulace. Nicméně, 90. byly divoký, dělo se opravdu hodně, mafie docela tehdy ještě řádila, jít do investigativní žurnalistiky. Vás to lákalo právě bojovat s tím, co se děje, nebo... Mě zajímalo, jako jak to je vlastně. Mě zajímalo, co zatím je vlastně. Jako podstata novinaři není jako primárně boj. Já nejsem příznivec násilí, když to násilí je samoučelný. Proto já ne, jako nejsem velký fanda vlastně boxů nebo jaksi MMA nebo tyhle těch věcí, protože mě to přijde jako oni se perou, ale perou se o co. Jako kdyby se prali o něco nebo za něco, tak mě to připadá smysluplnější. Jo. Peněz, já, mám, já, mám, já, mám, já mám kamaráda jako velmi dobrýho novináře, který v jako v rámci novinařiny je ochotný podstoupit téměř jakýkoliv riziko, mm -hmm. ale nepojede do cizí země, protože by tam mohl chytit nějaký virus jako na dovolenou nebo nevyleze na velkou horu, protože by z ní mohl spadnout. Je, mm -hmm. je extrémně opatrný v takovém tom lidském životě, ale v tom novinářským životě je jako velmi odvážný. A já to nemám, já to nemám takhle jako extrémní, mě, bav, mě baví jako sporty a baví mě lyžovat, a baví mě jako jezdit do zahraničí, a, ale zároveň jako v práci jsem ochotnej přijmout daleko větší riziko, než vlastně v běžném životě, protože jako k tomu nemám důvod. Každopádně ty devadesátky, kdy jste začínal? jsou přece jenom hodně spjatý fakt s těmi jmény. Jako... 90. byly samozřejmě jako divoký leta, že kolem lehké topné olejů vybuchovaly auta. Uh, lidi se daleko víc vraždili, ale zároveň ta doba byla strašně vlastně zajímavá. Ne tímhle, ale tím, kvůli čemu se to dělo vlastně. Jo, protože ty vraždy se odehrávaly vždycky kvůli něčemu. A to něco, kvůli čemu se ty vraždy odehrávaly, bylo zpravidla jako zajímavý a důležitý zjistit. No, ale byla to doba, kdy opravdu zvláštním způsobem jako umírali i ty řeknu souci, ale oni to většinou byli jako um, nebyli to úplně, to, ale byly to ty státní zástupce. Vím, že bylo jako plno zvláštně lidí najednou scházelo z cesty prostě, když se ne, nehodila to. Mluvím o tom, protože vy jste se rozhodl tohle řešit. V hmm. té to bylo opravdu, jak se dnes říká, že z Mafiáru jsou lidé s límečkem a kravatou, tak ale tehdy ještě se jaksi nebáli opravdu někomu vzít život nebo něco Co hmm. jste si vybral tu cestu, riziko jste tam nevnímal, nebo vás to zároveň trošku jako. Ne, tak jako pro mě představa práce, která nemá žádný smysl, je jako představa rovna peklu. Já, já si jako peklo představuju jako bezvýznamový, bezvýznamný jako život vlastně. Myslím, že představuje jako nebe a a vlastně peklo tak pro mě, uh, ve chvíli, kdy vaše existence jako postrádá jakýkoliv smysl, tak se to vlastně rovná, rovná jako pocitu života v pekle. Aspoň takhle já to jako vnímám. – Peklo je mě... nečinnost taková tak trochu? – Ne, nečinnost ne. Činnost, která nemá žádný smysl, která nemá žádný důvod, která nic vlastně neznamená. Uh, Sisyfos tlačí kámen no, no, no. nahoru, no. vždycky, když ho vytlačí, jak se mu spadne dolů, on tlačí furt do kolečka. To je přece strašná představa života. Mm -hmm. A Nebo naopak jako život, který vlastně jako nemá žádný význam. Jako nic v tom životě ne, ne, nedocílíte, nic vás vlastně nezajímá. To jsou pro mě jako atributy jako pekelního života. Mm -hmm. A já, pro mě novinařina je život, který má smysl. Protože ona se od toho, jak jsem mluvil o tom, že je nějaký civilní život a novinářský život, tak v novinařství se to úplně od sebe oddělit samozřejmě nedá. Když mě někdo zavolá v neděli v 11 v noci, že se chce někde sejít, tak já jedu a jdu se sejít, pokud ta informace jako mm. je pro mě v tu chvíli jako důležitá. Uh. Tomu vlastně rozumím. A naproti vám, když to teda budeme brát jako dejme tomu to zlo dobro, neboli ta druhá strana, ten, ten protizákona, byli lidé, kteří jako smysl života věděli dost často. Prostě majetek peníze, hromadit to bez ohledu na lidi, který prostě jim stojí v cestě. Příkladem opravdu jsou zrovna, zmiňovali jsme Mrázka, tak ten byl poměrně jako, co jsem slyšel, dost ledový vůči tomu, komu blíží nebo tak. Já ho znal. Tak na to se chci zeptat, jak, když to ho znal, nebo je pravda, co říkám, nebo ho vidíte jinak? Jako takhle, do znační míry to samozřejmě pravda je. Mm -hmm. uh, já si nemyslím, že Mrázek byl takový zločinec, jak se, jak se vnímá dneska jako perspektivou uh, jako dnešní doby. Myslím si, že byli a, a do dneška jsou vlastně nebezpečnější lidi, uh, než vlastně, kdy byl Mrázek. A to ty, ty lidi byli jaksi aktivní i v době, kdy Mrázek existoval, existuje tady, jako je tady člověk, který žije v Praze a vlastně bez něj se žádná velká vražda možná poslední 20 let vlastně asi neodehrála. Když jste říkal, že jste vlastně znal Mrázka, co možná lidi by u něj překvapilo? A z rukou poslední kontakt s ním jsem měl ten den ráno, kdy večero zastřelili v mm -hmm. lednu. Já jsem mu ten den ráno volal, jestli má smysl se sejít. Já jsme učili nějaký kód času a kód místa. Já jsem se mu představoval jiným jménem, Já zavolal jsem mu z budky na IP Pavlova se chlapík střelil do zátylku, klčel přitom na kolenu, měl svázaný ruce a byl, jako pistol našli dva kilometry daleko od tamtu. Jako do dneška je to sebevražda. Nebo chlap se prostě takhle jako dvakrát píchnul do srdce, už zapíchnul za sebe, sebevražda. Je za Luďkem Vinčem přijel tehdy Jarda Starka a ten mu říkal, víš, Teď je tady proti tobě jako příprava vraždy. Vyber si. Buď ten dům převedeš tady na tuhle tu skupinu, anebo půjdeš na 20 let do basy. No tak co, co pak se asi vybral. A skutečně jako převzali tenhle ten uh, barák pak se objednal na policii a říkal, no víte, já vlastně si nejsem jistý, jestli to přesně takhle bylo. Já už si to nepamatuju, ono to možná bylo složitý, on to možná mysleli, jinak, já jsem to možná jenom blbě pochopil. Policista to vzal a odložil. Po roce odešel od policie a víte, kde pracuje?